Čau. Já, štiva, tam dostaneš na čumu. Lejzo. Oh, kurva, netrefa, netrefa. Ty bolej, ale jsem. Yeah. Ajaši mi sapil mého kolegu. Já ne, to byl Gurin. Že nic drhajou, ty vole. A pozor. Tady nějaký těžší kaliber na mě jde. Kurva, já se dostavil. Ty si ze mě děláš. Ty vole, ne. Ale už ho musím kurvat. Já tady lákám. Já číhám. Zas na piču za půl modul. Už koneč. Ty vole. Dobré vědět. Au, piča, vole, proč to zpomalenej, vole? Ty vole. Nik? Jasně, ty vole, s těma destroyerama tady, kurva. Tak počkej, však počkej. Ty vole, má skočte mi do prdele, ty vole. Zase si za ten na piču mobil, ty vole, to je blbý, to nepřežiju. Ne, ne, ty vole, asi nebudu, to nebudu, to jasně. Ty vole. Tak to jo, první kill. Já bych můžu hrát, ty vole, jak se s tím, vole. A teď jde. Jak bych se zaprděl. Kurva, vole, nemůžu trefit ani do píči. Kde jsi? Kde jsi? Já ti nevím. Hop. Děvka. Ty vole, jdi mi do prdele, ty vole smrťák, začal tě regulárně srát. To je masakr, vole, to je masakr. Ty čus, vole.